Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa. Tentokrát bude komentovaný replay se strojem Chrysler K. Je to osmičkovej americký těžký tank. Myslím si, že s ním nemám tadyhle na tomhle kanálu ještě replay. Že s ním mám jenom recenzi, nepletuli se. A tohle to paradoxně bude moje první M-ko s tímhle strojem. Za 102 bitev to s ním mám. Měl jsem na něm narozeniny, mě moc ten tank nebaví. Je hodně zajímavý, vlastně vyznačuje se tím, že jste velmi špatně probitelný. Zepředu jde probít v podstatě jenom vana a ta kopůlka. Věž vrchní plát jsou v podstatě neprůstřelný, když sidescrapujete, tak ty boky jsou taky strašně špatně probitelný. Měl jsem na to straně narozeniny, tak jsem si řekl, že ho vytáhnu a uvidíme, co z této bitvy vytřískám. Je to na mapě Faust. Což je taková fajn mapa, myslím, pro tenhle stroj docela, minimálně v té pozici, kde ho budu hrát já. Tenhle stroj disponuje teda pancířem, je docela dost pohyblivý, mega, strašně moc mega rychle se vrtí, bude vidět, fakt se otáčí strašně rychle. V podstatě skoro žádný metko a v podstatě asi jen třeba růčko, lightweight, takový ty fakt extrémně rychlý tanky jsou schopni si tenhle stroj utočit díky tomu, že se rychle otáčí. Je to vlastně dělo, co má T32, to znamená 198 APčková penetrace. Takže ta PN není fakt nic moc, 8,8 reload je taky docela dlouhý. Tady jsem zkoušel, jestli náhodou neuvidím nějaký tank, ale řekl jsem si, že tady je strojku, která by tam na mě případně píkovala přes Haldown, fakt nebudu střílet. A tady je docela pěkně ta pohyblivost. Zkoušel jsem tady zajízdy ráno do té veky, nepoštěstilo se. Tak nabijím adrenalin a budu tady střílet tu IS-3. Aktuálně tu mám před sebou pozadit 4 tanky. Už nám umřel Charioteer, který to asi spletl, že nemá heavinu. A tady právě přes sidescrape budu střílet tu IS-3. IS-3 nemá depresi na můj spodní plát. Znamená, že já ho tady můžu v celku spolehlivě odcinkat. Tady rána hezky do veky. No a ta IS-3 furt se nějak snaží na mě tady nějak něco vymýšlet, ale on takhle na ten vrchní plát nemá absolutně žádnou šanci. Takže já mu tady dám hezky ránu s trekem, co opravil. No a umřel nám další tank a já se tady pořád snažím nějak přes roh s tou IS-3 přestřelovat. Teďka přes sidescrap zkusím, protože jak jsem již zmiňoval na začátku replaye, ten stroj má hodně dobrý boky. Tady mě otočil ten léve. Prostě strčil do mě a otočil mě, takže já jsem nedal tu ránu, co to fakt bylo moc super. Tady nějaký náš spojen spíše Noob Heavies. Já jsem to tady zahrál údajně špatně. A zabil jsem teda sučko, první kill. A tady teďka jenom nějak dořešíme tu IS-3. Tam je tady Golda do boku věže, protože potřebuji probít. Teďka jsme srovnali skóre, ale nevypadalo to vůbec dobře, prohrávali jsme. Rána do Tankensteina, bohužel pás bez damage a on mi právě do toho boku, jako jsem sidescrapoval, cinknul APčko. Protože tam má to dělo s SU 100Y, nemá tam dělo s 32. Jinak Tankenstein může mít v podstatě identický dělo jako je tohleto. Protože Tankenstein má tuto alternativní dělo právě s 32. Takže tadyhle další rána do toho Tankensteina, 11.49. Panther na ní pušuje, já zabijím. Ovšem, ten Panther dostal hrozný klepec od toho Tankensteina. Tadyhle dám ránu Superpéru, bohužel ta 23.3 mě tady do čistého boku samozřejmě nebude mít úplně problém probít. Tadyhle jsem radši nestřílel, radši jsem se chtěl tu ránu pojistit tady, protože tam on už zajížděl a já jsem se nebyl úplně jistý tou ránou. Aktuálně prohráváme, jenže už jenom to PTAčko a mají tady ještě tu 23.3 na ránu. Super Péro, co má 1000 HP, a Tankensteinem jsem měl 2 nebo 3 rány. Takže to je Super Péro, do kopulky, pěkný high roll. Tankenstein byl teda na 3, teďka na 2. Bohužel mě probil do vany, protože jsem ukazoval už hodně velkou část vany. Tady teďka cinkl ten Super Pershing. Já jsem tady, bohužel on to nauhloval zrovna ve chvíli, kdy já jsem vystřelil, takže to byla prostě jenom smůla. A aktuálně to vypadá tak, že Tankenstein nevíme, kde je, nevím, co dělá. A 23.3 Super Pershing nás objíždějí. Tadyhle já dám tomu Super Pershingovi ránu a tadyhle se bylo pár věcí, které mě málem stály tu bitvu. Já když jsem padal dolů, tak mě trefil ten Tankenstein, což bylo nepříjemné přijít od 480 HP, není úplně super. A jak jsem spadl dolů, tak jsem si ubral hápka natolik, že jsem od toho Super Pershinga na ránu.
Teďka jsem se jenom modlil, ať na mě to super péro nekouká. On teda jel dál naštěstí, Tankenstein se na mě rozjel, takže já tady zkusím nějak přesajit skrep, případně tu ránu odrazit. Naštěstí on na mě nepušoval, alespoň zatím. Pořád tady čekám na tom rohu, kdyby ten Tankenstein jel, že bych mu dal třeba detrek a zapl bych adrenalin a stihl případně nějakým způsobem přebít. A tady dám super Pershingovi krásnou ránu, sice velký low roll, 230 nějaký damage, ale zapálil jsem ho a on dohořel, že tenhle kill byl hodně důležitý. Náš levé zabil tu 23. Bývá už jenom ten Tankenstein. Já mám 4 killy, zatím 3000, necelých 600 damage, 1500 nacinkáno. A ten Tankenstein vidím, že teďka jede ze spoda, takže já se tady otáčím, dávám mu tady neskutečný snapshot. On tady, chtěl jsem použít vrak toho VKčka jako cover, ten Tankenstein vystřelil, naštěstí mě misnul a tadyhle mi bohužel nevyšel reload, ale není problém se otočit, vidíte, že to otáčení je fakt svižen a já si jenom pro něj dojedu. Tady opět trošku jako no fear jsem na něj najel, kdyby měl nabito, mohl by mě přes ten bok zabít, ale já jsem doufal, že ještě nebude mít nabito, protože měl velký dílo a to velký dílo nabíjí fakt dlouho. Takže jsem skončil tuhle bitu s 5 kilama, nějakýma 4000 damage, což je fajn. A teda stá druhá bitva s tímhle strojem, konečně M-ko. Bylo to zrovna na narozeniny, jel jsem fialový booster, takže krásných 314 000 hrubej výdělek a 252 v podstatě 1000 čistýho, takže čtvrt mega takhle lusknutím prstu. To bylo určitě jako fajn. M-ko, válečník, high caliber, Redly Woltersovka za 5 kilů, 1336 base expu, nějaký malinký spot. Efektivita střelby, dvě rány jsem netrefil, jinak všechno, co jsem trefil, taky proměnilo, že bylo rozhodně fajn. Takže tady bitva s Chryslerem, jakož právě nemám asi, pokud se nepletu žádný replay s tímhle strojem, tak je fajn mít nějaký replay, kdyby se třeba ten stroj objevil v obchodě, tak ať případně se můžete podívat i na nějaký jiný video, než jenom na recenzi. Tady ještě nějaký detailní statistiky, ty kredity fakt byly pěkný. Takže, tak jo. Takže tohleto by byl teda Chrysler, zajímavý tank, je takovej dost atypický, v podstatě na tom týru není žádný úplně nějak moc podobný stroj, dá se to hrát, je to takový heavy metko, buď takový jako hodně velký a neobratný metko a dá se to hrát i právě jako heavy na takhle, jako top tier, ale za mě rozhodně není to jako nějaký úplně úžasný stroj, ale je minimálně zajímavý. Tak jo, to je všechno z tohohle replaye, já doufám, že se vám bitva líbila, pokud ano, rozhodně můžete ohodnotit lajkem. V popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde pravidelně streamuju, takže rozhodně zanechte follow, ať si můžete přijít třeba někdy pokecat na stream. Nezapomeňte dát odběr tady na YouTube, pokud koukáte a ještě nemáte. A mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za váš čas, rozloučit se s váma a budu doufat, že se s váma uvidím u nějakého dalšího videa nebo právě streamu na Twitchi. Tak jo, mějte se moc pěkně a zase někdy ahoj.